Tak já vás zdravím u dnešního vlogíku, tady na ženském desetiboji, tady s Filipem. No, tady máme, víš, takový případy, jako je Natála, tamhle Monzik, tamhle Stupka. Počkej, kde? Hej, kámo, já tě nevidím, tamhle. No a tady takhle chillujeme, teprve třetí disciplína, už 6 hodin tady čekáme. Můžete vidět, počkej. Kurva, že to tam je? 240, a držím to. Tak, kdo teď jde? Tady máme Pepka z Depka, už jde. Počkej, musím otočit. Pojď Pepo, je to na ČT1. Já jsem jednou skákal v táboře. Pepo, jak se cítíš před skokem? Pojď. Tak mrtě vysoko tu. Co nám dneska řekneš před tím skokem? Předtím to bylo na úrovni těch schodů vzadu a furt to vypadalo nízko, teď to je nad něma. Můžu držet palce za... Dámy a pánové, Pepa to posral. Pepa běží. To bylo, on to dá. On to dá! Pojď mi! Jo! Tak můžete vidět, že se na řadu nedostanete nikdy. Jack it up. Zálko, jak vidíš dnešní víceboj? Že je krásný počasí a všechno se zatím daří. Teďka jsme 31. Jej! Ukaž sexy záběry, pojď. Kolik tam je teď? Hezky, pojď mi. Máme tady Davida Stoju. Jak si vedete po třetí disciplíně? Jsem ještě neskákal. Prdele, já nevím, co mám říct, ty vole. Díky. Taneční se utyče. Jedna. A tamhle máme... Aha, to je Pepa. Tady můžeme vidět... Tady mám štěrce a vysoko. Práce Česká lípa. Můžeme vidět, že se nám nesou nové tyče a nové laťky, protože Radek Becker bude nastupovat na svou disciplínu. A je velmi zdatný klučina. Hej, kolik jste jich jednou zlomili v kladně, nebo kde to bylo? Dvě jsem zlomil. Máme tady Dana Monzara. Jak se cítíte po druhé disciplíně a teď nastupujete na třetí? No, jako cítím se parádně, no, akorát nejsem Dan, no. Dobrý den. Chci říct, aby mě odbírali na kanále. Tady sledujte Filipa Bělu Instagram. A můžete vidět. Sledujte můj channel Radek Becker, díky.